Zdravím, máme tu další díl na štandu, do kterého přijal pozvání Petr Jon, zvaný Jony. Ahoj, Jony. Čau. Moc díky, na to se zvlášť těším, protože taky nebylo to úplně snadný tě, ne snad přemluvit, to bych nechtěl říct, ale prostě všechno to uzrálo, všechno má svůj čas. A Jony, to je velmi klidný člověk, nenápadný, ale svým působením ve skalách, nejen co se týče výkonů, ale obecně i pískařské etiky a všeho možného, si myslím, že je to persona, která má co říct a svýma činama a celkovým přístupem prostě ne, že se vymyká, ale možná i částečně jo. Nebo myslíš, že ne? Míně víc někdy, takže jdem na to. My vždycky začínáme nějak jako představením dotyčný osoby, jakým způsobem se dostal k lezení, jestli to měl z rodiny nebo sám si na to přišel, tak jestli bych tě mohl požádat. Do skal jsem chodil už od raného dětství, mě nás s bráchou, taťka nás bral do Bolomských stěn hlavně. No, jenom doplním, že jsi rodák z Police nad Bětví, takže to jako se nabízí. Takže jsme to měli přes kopec a tam jsme trávili dětství, pak jsem někdy, vím, že tačka jako lezl za mladá, pak jsem objevil u něj tu průvodce starého od Karla Šmída, toho šedivýho, no a tak jsem si to občas tam přečet a tak některé ty přívlastky těch cest mě imponovaly, jako no, prostě do té Stupnice, Kretbachovy cesty a tak. A jenom jsem si četl, nic o tom nevěděl. A až jednou to dospělo k tomu, že někdy na základní škole, že nás tačka nebo mě vzal do skal na hostáž. Ale bylo to jako párkrát, pak mě doporučil, ať ťuknu tady oddíl polický. A tam, tak jsem se tam, mě tam kluci vzali k sobě a tak to vlastně začalo, to mi bylo před 18. rokem vlastně. Tady to zázemí bylo vždycky silný, že jo, v Policii. Já bych řekl, že jo, tenkrát jako určitě. Tenkrát, kdo ti utkvěl nejvíc z paměti takhle z těch začátků, nějaký tvůj mentor, nebo prostě to byly, koho jsi chtěl následovat, nebo nějaký vzor, nebo vzor je blbý slovo, to je divný, že jo, ale spíš nějaký inspirátor. No hlavně ten Arab s vepřem, což byl Tomáš Krásný a Martinenka. To byly taková dvojka, která prostě lezla ty klasiky, odvážné cesty. Jeden měl, nebo oba dva měli spáry perfektně. Jeden třeba víc Arab byl na širočiny, třeba vepř zase na stěny a prostě se úplně superově doplňovali. A když jsem pak měl úraz a když jsem se vrátil do skal, tak sbíral jsem chvíli odvahu, ale pak, jestli by mě nevzali prostě na pár cest a ukázali mi, jak se ledlo vlastně z páry a že to uměli dobře a tak mě párkrát vzali do skal a takhle jsem se nějak jako pak mě pomohli trošku otevřít obraz další. Takže možná i oni nějak se podepsali na tom, protože já bych řekl, že ty jsi takový univerzální lezec na skále, nebo aspoň, když člověk tě vidí líst, ať už spáru, nebo rajbák, nebo nějakou stěnku, nebo něco úplně šílenýho, něco mezi, nebo to, co se ani nějak nedá nazvat, takový ty ádrovský, že ty se v tom jako velmi elegantně pohybuješ, řekl bych, a že si člověk říká, to půjde, no ono to nepůjde, že jo, protože normálním smrtelníkům, rekreačním lezcům, jako jsem já, tak on to si to vyžádal, třeba hlavně ten nádr, tak tam máš dlouhou spáru a pak máš rajbas těžký, no, takže ono tě to naučí. Prostě pak, a samozřejmě v těch stěnách si myslím, byť jsem to dřív, jako, protože jsem byl spára, ale jsem si to nepřipouštěl, ale prostě v těch stěnách jsou mnohem jako variabilnější pohyby vlastně. Jasný, takže tam jako u sebe zaznamenáváš taky nějaký vývoj, že dřív tě fascinovaly spáry a dneska spíš radši, nebo jak to máš tohleto v tom za těch? Ne, mám to tak jako napůl, si myslím, byť je pravda, že třeba když bych to sčítnul letos nebo i minulý rok, tak asi víc mám vylezeno stěn než vyloženě spár.
Ale když už náhodou to přetne, že toho je málo, tak musím mít líst páry, prostě, abych to nějak narovnal. Perfektní. A co jiný v oblasti? To jako už v těch začátcích to bylo jenom o tom Ádru, Broumovkách nebo Teplických, nebo tady bližších oblastech, nebo jsi expandoval dál, nebo nebylo potřeba? Když jsem byl doma, tak to byl Ostáž, vzácně Broumovky a Ádr, ale vlastně pak jsem byl na škole na Vysoký v Praze, takže tam jsme jezdili do Srbska a kolem. Jo, takže do Českého krasu, no. A na víkendy, když jsem tam mohl zůstat, tak jsme valili potom buď do Labáku, a když jsem pak měl auto později, tak jsme začali jezdit, to už bylo po škole teda vlastně, tak jsme jezdili do Saska, no, co to šlo. A kdybys to takhle jako vyhodnotil, tak co z toho pořád je pro tebe jako ta topovka, nebo ať už jako srdcově, nebo technicky prostě z toho, ne snad sportovního pohledu, ale toho lezeckého? No, že každý má svý specifika, že jo? Nebo skalák tam nebyl, tomu se vyhejbal, nebo? No, skalák, to jsem vždycky tak, no, zprvu byl na vedlejší koleji, byť jsem tam párkrát jako zavítal, ale poslední léta tam nějak furt, no, jde to velmi pomalu, ale zkrátka musím zintenzivnit ty návštěvy tam, protože tam mě to prostě baví, jako no. Tam se bojím každý cestě dojít pomalu, že jo. No, fádru se nebojíš? Jo, ale no vždycky, že jo. No ono to vypadá, tak vypadá prostě, podle toho, co lezeš, ten matoš, jak nejsem zvyklý, tak o to jde, jako, že tam nejsem doma. Jo, takže že to, jak to víc solí, tak no, prostě tak je to nejsem úplně domácnělej, takže se bojím mnohem třeba víc, než kdybych tam lesl víc. Takhle, no. Tak když se podívám do tvýho lezeckého deníku jako cesty, který jsi dělal, tak je to všechno v podstatě jenom tady, že jo? No jo, no ano. Že tam nemáš, no, jak je vždycky v té mapě, někomu se to červená na všech bodech té republiky, jo, třeba, ty to tam máš koncentrovaný všechno, takže vidět, že kde asi ta srdcovka leží teda tím pádem, z toho já tak jako soudím. Teda. Jo, a jinak jako mám rád Sasko, ale to bylo před lety, teď tam jsou návštěvy moje vzácný prostě, spíš kolem času a režie, ale tam to mám taky teda rád, no. Ale teďka vede prostě Broumovky a český ráj, no. A třeba do toho Srbska se nevracíš na ty nepískovcové věci, víceméně? Ne, to jsou příležitostní návštěvy, když jedu někde kolem. No, tam už to je takový volezený, no. Že jo, všechno to už je taky, no. No, jasně, no, ale tak jako vím, že třeba určitě si rád něco bych si vylez v Moravském krasu, kde když jsem jezdil za Pavlínou, tak jsme si tam občas někde vzala. Plus teda samozřejmě Macocha, tam jezdím často. Jo, snažím se teda. No. Jo, taky lezeš Macochu? Jsi absolvoval nějaký tam cesty? No tam to mám akorát, že poslední leta tam nějak, no tam je těžký, jako tam můžeš líst pár dní v roce, jako no, myslím z toho jít na tam. A nějak se to teďka nesešlo, ale jinak tam jezdím někdy od 2008 vlastně, tam cca. Kovačky. Jo, no. To je docela bitka, ne? Tak to je prostě jako hodiny a hodiny, ne? V takový Macoše, to je... Jo, ale to tam zajímavý přírodní prostor prostě, jo? A hlavně pak v noci, když tam seš, jenom v Čelovce. A já jsem, několikrát jsme tam byli, že jo, většinou návštěva byla jedna cesta a výjimečně dvě, možná, ale asi ani ne. A furt jsem tam několik let viděl jenom tu Macochu v noci, prostě, jo. Maximálně tam teda Pavel někdy přitáhl ty halogeny, tak tam zkus viděl. A toužil jsem to vidět i ve dne, jako, nebo ne vidět, líst tam ve dne. Protože většinou jsme začínali pozdě večer nebo odpoledne, už je tmá ve 4. A dolejzalo se za rozbřesku, takže jako přes noc, no, takže si tam člověk moc neužil ty denní stěny, když jsme lezli tam. OK, a jak třeba v takový Macoše využil svý pískařský už v tu dobu velmi jako kvalitní, silný zázemí? Nebo je to tak hodně jiný? Možná se blbě ptám, ale mně to přijde, že prostě Macocha jako, a Ádr fakt něco dost jinýho. No, to je, ale pak já si myslím, že když, ne, že bych zrovna jako byl, že Ádr, ale jednak
morálově, když umíš líst, tak se to hodí v těch těžších, kde prostě může něco upnout a ty pády jsou další. A nebo pak, když už lezeš ty těžší hákovačky, tak i tam pak buď tam máš kombinaci jako volný technický, anebo i pak, když seš v těch, ty míštění jsou nějaký, nebo pojištění postupový body, jako jsou vachlatý, tak se v tom musíš taky umět, jako i v tom žebříku se nějak kroutit tak, aby jako není to jenom a prostě je to tutáč, jako. Ale hlavně to, co tam je zásadní, ten morál, že jo? Ten tam asi nejvíc. No ale hlavně mi tam pomohlo to Pavla Weisera tam mě poučil, nebo prostě ukázal finty, který jsem dosud jako absolutně nevěděl, co se dá dělat ve skubování. Jako, jasně. Důležitý nechat si poradit. No jo, tak on je master v tom, že jo. OK, a co, když to vemu od ne úplně velkých hor, kam v podstatě ty tě asi nikdy nelákali, ale jako brzo ti byl ten český píseček, tak říkajíc malej, ne? Tak trošku na východ, k Braťám. Jo, vyrazili jsme do Tater a vlastně v zimě jsme začali s Dafem, David Knil, tak s tím kamarádem. To jsi taky poličák, ne? No, půjde z Náchoda, dostal nálepku, ale už je poličák, no. Pak to mělo nějakou pomlku. Ale tam už jsi jel jako zkušený pískař, jel jako... No, to bylo v začátcích, to bylo někdy, když jim bylo 20 třeba, nebo tak a nějak už, pořádně... Ale už měl toho odlezeno něco, že jo, jako v tu chvíli. No, já jsem jako vyloženě si považuji jako to, jak lezu teď, tak tu etapu až po, co jsem se dal dokupy po 18. roce až. Jo, že to nějak, jako jsem věděl, co chci líst a jak a tak. Jasně. A takže až potom, no. Pak to bylo nějaká pomlka a pak jsme s Honzem Roterou, tak s ním jsme pak začali jezdit po Alpách, no. Jo. A co jste tam teda, ať v těch Tatrách nebo Alpách, jaký typy cest jste vyhledávali? Protože já vždycky, když jsem na něco narazil nebo o něčem jsme se v minulosti bavili, tak mně to vždycky přijde, že to jsou jako fakt šílený cesty. Hlavně teda morálový zase teda jako. No, to asi možná nějaký z těch posledních jako pokusů, to jako třeba jo, ale jinak to byly jako klasiky, jo, nevím, na Volovku, v Kežmáku jsme něco lezli a až pak později, když jsme se vyzbrojili pořádně cepínama a to, tak jsme začali koukat a vlastně s Karlem Nováčkovým, tak se nám líbilo prostě mixový lezení. Jo, takže zatím jsme začali hodně jako jezdit, anebo velký stěny, kde vlastně těch, spíš jako v zimě, ale i pak něco se povedlo i v létě. Protože tam zase do toho vstupují jiný faktory, jo? Když mix, zima a zmiňoval Karla Nováčka, to je takový tvůj parťák asi největší v těch horách, v těch big wallech, řekněme. Jo. A třeba bys to popsal nějakou tu synchronizaci s ním, tak vy si to jako taháte jeden, druhý, nebo nějak? Jako myslíš v těch cestách? Ano, jestli se střídáte, nebo jestli podle úseků. Většinou, střídáme se, jenom záleží prostě na logistice v dané cestě. Někdy prostě třeba že logistika dovolí, že prostě to můžeš střídat třeba o bílku, nebo se někdo necítí, tak že vystřídá někdy je lepší to líst popůdní nebo podní prostě, jak kdy a jak. Ale víceméně je to půl na půl teda, jako v úhrnem. Nebo už někdo lehčí, ale to zase teda přeskakuju, ale to si pamatuju, jsme byli v Josech, tak tam to byl křest, tak jsme lezli na Kapa Shielda a tam byla někde na takovým tím převisence point return, nějak se tomu tam říká, nevím už, ale prostě tam byla dílka asi 20 metrů, kolik, takovým járkem a tam byly copperheady, ale starým jsme, asi jsme měli nějaký, ale
Tak to bylo, já jsem byl rád, že tam šel Kája, že je jako lehčí. Tyhle ty vehementy prostě, to je, nemám rád. Jako. Jo, takže tam se jako necítil úplně komfortně. Ne. Tomhle. Ale to vypadáš živě a zdravě, tak to dobře dopadlo, ale ty, jako už naťuchnul ty Yosemity, tak když už jsme u nich, tak tam to docela jako dozrálo, že jo? Protože to je, když tam byl poprvé, tak to je nějakých 5-6 roků zpátky, že jo? No, to bude díl teda asi, nebo kolik je 23, tak tyjo, to už, no, to bude díl, to je 15 let. Jo, takhle, asi. jo, 2008, tuž nebo 10, nebo je, tak tak nějak. pardon, já jsem si to nějak popletl 10 let, já myslel, že to bylo 17-18. Ne, to byl díl, ale no, to byl hnedka první cesta, co jsme tam prostě naboráceli. Jo, to, co popisoval teďka. Troufli do toho Shieldu, no a tak prošli jsme to a pak jsme zkusili nějaký další. Ale tam mě to otevřelo oči, to byl zase, do té doby jsem jako technický lezení jako ne, prostě. Ale jakože jedem do Yosemite, k Yosemitům patří El Cap a k Yosemitům patří vlastně rozhodně bigolový lezení, takže musíme, jako jasný. No ale tam mě to otevřelo oči, že to je zase jako trochu jiná disciplína, než jako bylo, že jako byl lezení takový, ale vlastně pak, když lezeš ty, aspoň pro mě, ty nějaký těžší, tak už to je prostě docela dobrá hra, jako, že už takový ten lezecký jakýsi prostě už do toho umíš vložit, plus ten morál a tak, no. A jak jste tam byli dlouho třeba? Že ty jsi tam byl opakovaně? Vždycky, no opakovaně, já jsem tam byl pak už jenom jednou, takže dvakrát. Asi 3 týdny a po druhý to taky asi bylo 3-4 týdny. Tak nějak, jako intenzivního lezení, víceméně. Snažili jsme se, no. Jo. Tak to je zase spoustu. A když se zase máš zpětně, ty zkušenosti z těch big wallů, jak to zase jako využiješ na těch českých píscích, jestli vůbec se to dá asi takhle. Ne, ale to nevím. Zas jiný. To spíš v těch horách, jako. To jo, mi jasně. pomohlo, jako. Spíš v těch Alpách a v tom. No, když se potřebuješ zajistit blbým prostě, tak těm hračkám třeba dokážeš víc věřit, nebo s nimi něco vykouzlit prostě. Co normálně třeba nenabídeš, jako. No. Jasně, tak ono to je taky dost jako v hlavě, myslím, jako technicky, že musíš nad tím dost přemýšlet zase jiným způsobem, ne? Než tohle, jo, protože jsou to jiný komponenty úplně, co tam používáš. Ano, tady, jo. Protože na tom písku, ty jsi známý taky tím, že těma kruhama moc neplejtváš, že jo? A nelezeš ani moc v rukavicích, nebo chraň Bůh z Maglajzen. Ne, no. Čím se dostáváme i k nějaký teda etice obecně lezecký, jestli bys mohl ve zkratce nějak prostě zprostředkovat svůj postoj, co si myslíš, že je, jako jsou věci, přes který vlak nejede a něco, co třeba se ti nelíbí, jak nějaký přístup, nemusíš jmenovat lidi konkrétně, ale jasně, ono někdy to je takový citlivý téma, rozumíš, jak to myslím, prostě si to tak jako svět spravedlivý, pískařský svět podle Jonyho takový. Tak jako, když bych to řekl jako nejdřív jako obecně, tak mělo by se nějak jako lidi mezi sebou dodržovat to, aby jeho počínání nebo styl lezení neovlivňoval možnost postupu nějakou tou cestou někoho dalšího. Jo. Což často bývá problém. Jo. Což bývá prostě problém. A tyhle věci i řešíte v té komisi, jo? V Broumovský, ty jsi taky jo, členem, takže tvoje slovo má váhu. Tak. Má váhu, tak jsem v té komisi. No. Ale tam řešíme, nebo takhle, ono záleží, jak si to člověk jako přeloží, to, co jsem před chvíli řekl, ale určitě tam neřešíme tam prostě Maglajs a tyhle ty věci, ale na to není vůle, ale rozhodně řešíme dojišťování cest například, nebo naňahňání cest k sobě, kdy prostě si musíš poučit, že tamhle to nebereš, protože jsi v jiný cestě, takové nesmysly. No, tak to je ono, na to ale pro mě třeba zásadní je, aby se nedojišťovaly cesty, jako pokud k tomu není nějaký jako relevantní důvod, takhle, jo. Někdy může nějaký jištění prostě přírodní zmizet, že jo, tak
tak je ale na tom, aby vrcholovka rozhodla, Jasně. jestli ano nebo ne, tam něco dodat. A ne, že to je jakoby své vole v tomhle tom, no. Takže prostě neplejtou aby se zachovaly ty cesty, co tady udělali před lety, že jo. A neníčilo se to. No. A jak třeba se nahlížíš na to, když je někdo opačného názoru a jako snaží se to za každou cenu prosadit a chtěl by naopak tím železem jako neplýtvat? No tak záleží, co to je za problém. Teda plýtvat, pardon, jako prostě ho tam dávat hodně. Ty lidi, co to tam jako jakože třeba, že si udělají cestu, která je dobře udištěná. No. Tak pokud to je v rámci pravidel, tak do toho nemám co kecat. Jako. Jo, to je každýho prostě věc, jo, jak to vidí on. A pokud to je v regulích, tak to je jeho věc prostě. Jo. Co po sebe tam chce nechat. No, do toho určitě bych jako nemluvíme, nebo neměli bychom asi mluvit, to je každýho. No. Jasně, no, ale tak jako prostě někdy to je problematický, jo, tohleto, nebo prostě pak se to musí vytlouct a... No ne, ale to je v momentě, kdy porušíš pravidla, jako kdy prostě jsou kruhy moc blízko. Moc blízko, tak to. Jo, když prostě neumí vylízt nad kruh, jako, nebo aspoň nohama ke kruhu a dát kruh a prostě má houpasu a dává další, no tak to je pak těžký, jo. A nebo je cesta, on tam flakne prostě kruh, když to je v jiný cestě, no, tak to prostě to nejde, jako. Nebo nemělo by se dít, teda, no, si myslím. A nemáš pocit občas, že jako už těch cest je moc? Že už by se tam měl udělat nějaká stopka někde, nebo protože někde to se taky různý, že jo? Něco jsme jako třeba pár nějakých objektů máme i definovaný, že by to mělo být na požádání, ne, že se nesmí, ale na požádání, aby se to když tak teda nějak vydiskutovalo. Ale jo, někde prostě už toho je jako moc, že mně se nelíbí moc, jako když máš stěnu a jsou tam naflákaný kruhy jenom kvůli tomu, že tam jdou udělat lezecký pohyby, ale nemá to linku prostě. A je tam 1, 2, 3, 4, 5 prostě vedle sebe naflákaný. Tak prostě, ale říkám, jo, když to není proti pravidlům, mně se to jenom jako nelíbí prostě, ale ne, že bych někomu říkal, že se to nemá jako dělat, tak pokud to je OK. Dobrá, tak se od etiky a kruhů a četnosti cest posuneme zase trošku k člověku. Co lidi, kterýma se obklopuješ? Protože někdy o tobě třeba někdo tvrdí, že jsi jako samotář, ale já si myslím, že opak je pravdou, že jenom někdy tak působíš, tak... Tak je pravda, že málo chodím do hospody asi, nebo určitě no, ale jinak, no tak dlouhý roky jsem lezl s Honzou Votarovým, s Hanzem, to jsme lezli kde co, prostě hlavně v tom Mádu vlastně, nebo předtím ještě s tím Dafem a pak s Honzou hodně dlouho, než se odstěhoval vlastně na sever. A potom vlastně s Pavlínou, když za mnou jsem přijela z Brna. No, přítelkyně, družkou, nebo jak se to nazývá dneska, to je podstatný, jasný. No. Takže spíš jako lezeš... A pak jsme měli takovou partu, prostě několika kluků ještě ze severu, od prostě kluci, tak jsme často se sráželi, buď oni sem do Ádva, nebo mě do Saska. A nějak ty vazby občas společně lezem, pak s Karlem Nováčkovým. Jo, to už jsme zmiňovali, ale spíš teda to jsou vesměs vrstevníci, jo? Že nemáš tendenci se družit s nějakýma těma starýma klasikama, anebo naopak ne snad vychovávat, ale zase inspirovat mladší generaci, protože ty seš někde v tom středu, že jo? Řekněme věkově, generačně. Tak se staršíma to nějak... Teď se tak určitě jako někde taky na ně musel narazit, ne? Na ty klasiky. No jo, ale nějak třeba jako, že bych dělal dvojku, jak dělal Míra Machu s Cikánem, se Standou, to ne, no. To vždycky spíš kolem těch vrstevníků, nebo občas třeba před pár lety jsme se čuchli s tím Vojtou Přibylem, tak s ním jsme něco polezli. No a jako ničemu se jako nebráním, jenom to prostě nějak
tady je pravda, že zase jako s každým do skaltera tak jako nepůjdu, jako, jo, že prostě... Co je takový kritérium, teda podle čeho si ty lidi, s kým tam jdeš, nejdeš, nebo nechci říct, vybíráš si je, nebo jakým způsobem těma, co se obklopuješ, co musíš splňovat, nebo možná jako splňovat otázka, ne, ale prostě ale víš, co myslím, jako že jestli musí být taky tak vyklidněný jako ty, nebo prostě zas naopak, jestli ti vyhovuje líct s někým, kdo je takový trošku nervák. Ne, to spíš já jsem vždycky zvědavý, když jdu s někým, jako vlastně moc jako třeba neznám do skal, tak mě vlastně zajímá, co je zač, jakoby, jak se chová pak třeba na tom laně a tak to mě občas zajímá, takže jsem občas si zkusil lísty vlastně, možná to jedno z velkých kritérií je třeba Maglajs, jo, a nebo nějaký takový ten jako hodně sportovní přístup v těch skalách, to moc jako nemusím. Jo, takže ten, kdo práší, ten je tabu. Jako neúplně musím říct, jo, byl jsem občas a vím, že s nějakýma lidma bych šel jako, a bylo to v pohodě, protože oni zase vědí, že se trošku jako sklidnějí s tím Maglajzem nebo to přehánět. Před tebou nedovolí. Ne, to zase jako také ne, ale i mě třeba v minulosti zajímalo nějaký lidi prostě, jak to používají, a takže jsme spolu něco lezli a tak bych to poznal. No. Mm-hmm. Ale jinak jak to přijde, jako no. A ono taky, že podkresluje to taky poslední dobu taky trochu to, že špatně získávám jakoby volný čas, abych měl se s někým domluvit na celý den, tak to je horší, protože mám čas vždycky třeba na pár hodin, občas to je nárazovka, no tak ono ve všední den pak někde takhle chytit, to je taky jako obtížnější. No protože ty víceméně lezeš denně, že jo? Jako nebo já nevím, ne 5 dnů v týdnu třeba, průměrně. V sezóně. No. Protože ty vlastně máš práci, máš svobodu v tomhle směru, že, jo? Že si to děláš doma od počítače, že nechodíš do fabriky na 6, ale že si to prostě můžeš ten čas s ním nakládat podle svého nějakého harmonogramu. No, to je právě to, že si pak můžeš zdechnout prostě na 2 hoďky někam. No. Jasně, a máš to kousek relativně, že jo, takže to je ta výhoda. OK, a co třeba věc tréninku, protože tady u tebe doma vidím různý jako komponenty, všechny možný, dřevěný, pěkný, zase takový přírodní, stylový. Kolik třeba tomu věnuješ času, nebo to je spíš jenom, když prší, nebo nějak systematicky se tomu věnuješ, nebo máš nějaký plán daný? O systematičnost se snažím, nevím, 20 let možná už, ale nejde mi to, a takže většinou to je tak, že přes zimu prostě skončí sezóna, kdy už fakt nemůžu na písku, tak pak většinou jsem tak nějak porouchaný, že si dám pauzu prostě nějakou vyloženě. Jo, takže umíš odpočívat. Nejseš ten fanatik, který potom pak je v zimě 6 dnů v týdnu na překližce, nebo? Ne, to ne, a hlavně už vím, že musím teda, víš. Tě to dožene čas, jako. Takže a pak mám nějaký, že se snažím prostě cvičit, abych to nahnal, protože vím, že v letní sezóně nic dělat nebudu, jako kromě lezení. Jasný, no takže nějaký systém v tom je teda určitý. Jako je dost obecný. Byť ne úplně, že jako přesný hodiny a jako trénink plán, ale v podstatě ta pravidelnost, ta je nutná asi, aby člověk částečně, les i vlastně takovýhle prásky, že jo, protože já nevím, já třeba vím, že abych mohl líst něco jiného, tak třeba letos mi to třeba něco dopadlo tak jako na půl, že jsem byl dobře rozejbaný na jaře, nevím, že pak zase něco přišlo, ztratil jsem to třeba v prstech sílu, který vím, že bych potřeboval na nějakou cestu. No a vím, že přes léto to prostě už nedoženu. Jako, že v tom, aby člověk les takový level, co lezeš ty, tak to prostě je nutný. A to mě nahrává na další otázku, kterých cest si nejvíc považuješ? Když to vemu jak na písku, tak na skalkách, tak i v těch big wallech. Kdybys to tak shrnul, nějaký pěkný. A to nemyslím jenom jako tvoje cesty, který jsi dělal, ale co třeba přeles, který ti, ať už z morálového hlediska, nebo toho technického, nebo srdcařského, jakýhokoliv. Vím, že to je těžký, protože prostě ty z toho přeles opravdu dost.
Tak už je ten křest v tom Shieldu s Karlem v Kapovi. Pak bylo... Klidně schválně jenom pro představu řekni tu stupnici nebo to čísličko. No, já vím, že to je zavádějící někdy, ale... Já nevím, to je asi A3, to je asi jako ty technický... No, 2 to není, podle mě to je 3, no. A3. A pak jako v těch horách to vím, že pro mě byl jako slušný zážitek. Jsme lezli to Memento na to Badile. Jo. To bylo, vím, že jsme se tam kousli. No z toho jsem viděl fotky a to mě přišlo jako šílený. Za kolik to je tohle psaný? A to je nějaký, jako v té staré stupnici, to je nějaký 6 + A3 prostě, nebo něco takového, ale pod tím si tam můžeš představit toho víc. Jako, no. Ale jako vizuálně to vypadá hodně šíleně teda. Jo, ale jako je to linka, jako když po to přijdeš, tak je to teda linie. Že v tom si neodpočneš prostě. Ale jo, to pak ale no, psychicky teda až nahoře, no. Jako. To teda jo. Jako. Jasně, no tak jako komplexně, jasně, nejde no. No. A... To bylo myslím 2016, ne, tohle Badile, asi, jo, jestli se nepletu. Tak nějak, no. Jo. Nějak jasně. A z toho písku? Nebo promiň, teď jsem ti skočil. A pak ještě v tom Kapoji s Jirkou Šutkem, když jsme lezli Excalibur, tak tam jsme měli taky dobrý zážitek, tam jsme se topili ve vodě. Když přišla nějaká přeháňka prostě a my jsme byli zrovna pod nějakým převisem jako ve spáře, tak jsme říkali, to je pohodička, no a pak jsme se osedli ve vodopádu, tak jsme tam měli takovou... To byl jako šplejchanec, jo? No, tam se sbíralo nad náma a hodilo nám to prostě skrz tu spáru. To bylo na nás a my jsme tam zrovna měli nějaký problém se sviněma a bylo takový dobrých 15 minut. V které části třeba tý? To bylo ještě pár dole. To bylo někde, nevím, nějaký kolikátý dílce, ale jako relativně ještě nízko to bylo. Třeba ve čtvrtině, jo, nebo tak? Nebo... No, max, no. Něco jste třeba neměli jako myšlenky se vrátit? A... No ne, my jsme ho tam nakonec jako zdrhli, ale trvalo nám to a voda přešla, no. Potom jsme zdrhli a pak jsme to znova do toho nastoupili a vlezli, no. No a na písku, nevím, pamatuju si takový nějaký z Řenska třeba, nějaký zajímavý cesty nebo štandy na písku, nějaký ve smyčkách byly, ale jako to je víc, no, nevím, co bych zmínil. Jo, nejde to z toho moc vypíchnout. Nevím, jako já třeba, když jsem začínal jako fádu a jel jsem, tak jsem měl scénář podle starého průvodce, podle toho šedivého, že musím líst Bčka, Cčka, nebo dostat se, až propracovat se k těm Cčkům jako starým. Postupně, klasicky. No, tak to pro mě byly dobrý cesty, ať už od Kokši, od Jardy Krzbacha, že jo. Jo, takže tyhle klasiky z 60. let. No a pak nastoupil, už jsem si mohl dovolit líst od Cikána, od Mocana, od Kobra, prostě, od těch lidí. Láďa Šolc, jo, tyhle prostě mástři, no. Jo, takže prostě nedá se nějak zviditelnit vyloženě. Jako po nějakém delší době bych si něco jakoby vzpomenul, co mě jako fakt, ale bych asi teďka zbytečně vařil. Bylo by to jedna cesta na úkor druhý. No. A taky se o tobě ví, že se věnuješ, tak říkajíc, královský disciplíně lezecký a tedy, že lezeš solo občas. A že občas jako vy solisti, nebo nejseš primárně solista, ale že o tom třeba neradi mluvíte. Jo, jestli jo. Pár slov charakterizovat tenhle přístup. Jo, tak to samozřejmě, že ten pocit, kdy tam to je jenom na tobě a musíš to mít v hlavě srovnaný a cítit se připravený a všechno to, prostě aby to pohlídat si, aby to v hlavě všechno zaklaplo. Tak to mi přijde jako taky jako dobrý level, no, ale samozřejmě, že tohleto tak jako
jako jsem potom vždycky třeba nějak toužil, ale věděl jsem, že to musím toho konta prostě vylíst, abych si to vůbec mohl jako lajsnout v nějakých, a pak jsem poznal, co to jako dělá, postupně se poznával sám sebe, jako jak funguju, a pak jsem si něco dovolil, něco nedovolil, na něco jenom čumím prostě, no, tak jak to nějak jako přišlo, jako ne, že bych jako, jo, ale prostě po něm jsem třeba chtěl, ale čekal jsem na to pár let třeba. Jasně, jako, tak ty jsi trpělivý člověk a prostě nepřepálit začátek nikdy, všechno radši v klídku, a takže třeba v kolika letech jsi dal svůj první jako nějakou vážnější solový výstup? Až kdy ses na to cítil? Nebo po kolika letech lezení, nebo? Muselo to uzrát, že jo? Muselo to určitě uzrát, nevím. Nepamatuješ si na jako, svůj první vážnou, na svůj první vážnou, že to si myslím, že je velmi intenzivní, ne? Tam je jako ten prožitek z té cesty a vůbec to soustředění a všechno je o dost intenzivnější než normálně, nebo ne? Nebo se mýlím? Jo. Možná před nějakýma 10 lety, 8, no a teďka úplně mi to trošku splývá, ale jasně. Možná před této době nějak jsem asi jakoby nejvíc. Jo, ale prostě jsi měl za sebou 15 let intenzivního lezení třeba, cca. No. Jasný. Takže zkušenost protože že tohle to je vážná věc, tam už to jde. No, a taky pak záleží, jak k tomu přistupuješ, je taky různý způsob, jak k tomu určitě, a třeba jako nějakou četnost toho, kolik si takhle dáš solíček ročně? Hele, to vůbec takhle, jako mohli bychom se podívat do sešitku, jako jo, ale jinak to vůbec, třeba letos vím, že jsem jako ani neměl jako potřebu jít vyloženě, že potřebu tamhle jít. Ono nakonec toho bylo, že jsem tam byl sám. Jo, takže to vyloženě neplánuje, že se to tak vyvine samo. Jo, no. A nebo že máš někdy jako období, kdy to je četnější, někdy, že zase vůbec. A nebo kdy zase třeba bylo něco morálově, jako, ale je tam nějaká smíčka, nebo... Jasně, zjistíš se. Takže to nemá to nějaký, není v tom nějaký plán, ne. To se tak prostě děje, tak to plyne. No. Jasný. A to je tak i podobně, možná to máš s tvořením cest? Nebo stavíš cesty nějak systematicky, protože třeba když se podívám, já nevím, na rok 2021, 2 roky zpátky, jak to bylo možná covidem, tak tam máš opravdu toho jako hodně vysokou desítku za ten rok, a jiný roky třeba to je zase slabší, tak co to ovlivňuje? Teď se tomu věnuju jako hodně vlastně, ale předtím asi teda, jak říkáš, těch 21, tak to je asi spojený s Bolmovkama a předtím jsem jako velmi sporadicky někde jsem se zúčastnil, nebo jsme něco udělali někde, a takový že jsem se do toho zažral, že jsem si dal dokupy kovárnu a své navrtáváky a tedy, tak to je de facto vlastně trošku čerství. No. Jako. To v podstatě posledních, já nevím, 3-4 roky, že asi tak, když se dívám na ty záznamy. Jo. No, takže všechno taky zase to uzrálo. OK, a jak to máš se zimou? Jako říkali jsme, že velký hory, jako Pachtice na nějaký 7-8 tisícovky, to tě nějak nikdy nalákalo, ale přece jenom v zimě nezahálíš taky. Cepíny vlastníš a si pamatuju, jak jsme se potkali v zimě na ledech, v Krkonoších, že jo, dole na Bučvitce, tak si říkám, ten Jony, ten je neuvěřitelný, ten tančí prostě i v těch ledech, jako nejenom ten písek a tyhle big wally, ale prostě jako tam zase přesvědčivě tam krásně vzlínal v mačkách a s cepínem v ruce, tak to máš k tomu jaký vztah, k tomu zimnímu lezení? Nebo to je jenom trénink na mix? No, ledy mám rád, ale lezu je vlastně málo. Dřív jsme za nima jako vyloženě jezdili, asi třeba 2 sezóny, ale pro mě ty ledy jsou hodně citlivý prostě na ten čas, no, že si ho musíš fakt jako udělat, protože ten led je vachlatý, jako to, no. Nebo takový ty zajímavý sloupy a tak, no. A kde třeba, které tvoje destinace jsou třeba oblíbený na let, nebo kam, byť je to krajovka pro tebe? Nemůžu říct, že teďka jako oblíbený, že říkám, to jsou leta minulý, a tak do Rakouska, tady samozřejmě po Čechách to se dá, jinak jako do Rakouska, no.
a tam no, v Itálii, no, v Rakousku jsme byli několikrát a pak mě hodně vlastně začal tou dobou bavit mix, jako, že tam máš ty kombinaci. A tak to už zašlo dřív, ne? V těch Tatrách, jak říkal na začátku. No jo, ale tam to bylo takový, jako, že jsem si to nějak moc jako nebral ještě, nějak jsem, no jako lezli jsme v zimě v Tatrách, ale že bych nějak jasný. To víc řešil, nebo ne. A teďka teda co bys třeba, co bys doporučil, nějakou mixovou cestu, nebo nějaká za poslední dobu, co tě nadchla třeba? Doporučil to. Nebo ne, radši nebudeme nic doporučovat, prostě, aby... No ne, tak ne, ale... Každý prostě má nějaký, že jo, svoje zkušenosti a to, tak, ale co tě nadchlo, tak radši nebudeme nic doporučovat, ale co byla pěkná svá mixová cesta, co jsi vylez za poslední dobu? No, nevím, tohle... Hele, líbilo se mi, což sice nemůžu třeba říct, že to byla úplně jako topka, ale vlastně, no to bylo, to už je taky pár let, no, ale jak začal covid, vrátili jsme se ze Skotska, z Bennevis, tam se mi to hodně líbilo. Bennevis? Tam jsme byli s klukama. Počkej, možná úplně blbá otázka, no jsou taky ledy, ne? Na tom to je taky tam nateklý, ne? Někdy. No, to jsou úplně pecka mixy, ty vole, to je... Mixy hlavně, ne? No, jsou tam jako i pár, no. Jako vyloženě jako ledů cest, to tam něco málo je, ale jinak to je spíš bych to nazval těma mixama. I byť tam teda lezeš jako, pokud je podmínka, tak tam lezeš hodně jakoby v ledu. Ale třeba to je nějaká taková, ale prostě vrstva na skále malá a ne vždycky tam jdou vrtáte šlouby. No, hlavně to nechceš padat, že jo, když tam je 10 cm. To je, jako tam se mi hodně líbilo, no, tam bych doufám ještě se podívám, no. To bych taky rád, tam to určitě Bennevis. No a jo, ptal se na ty Tatry, no a pak jsme přijeli a dvakrát, ty vodio, během asi 14 dní jsem byl v severní stěně Rumaňáku v Tatrách, což prostě pro mě bylo jako, nevylezli jsme třeba úplně, co jsem chtěl, ale jenom to, že tam v zimě prostě do Rumaňáku se doplácat a něco tam vylízt, tak mi to přišlo. No, jak říkal, no, že to je časově náročný, že se vůbec někam se tam... No, my jsme tam byli asi dvakrát, jsme se tam plahočili takovým lavin, no, hrozná podmínka byla. A jednou s Karlem a jednou se Smolem, pokud jsme se otočili. Jo, a se Smolem to bylo dobrý, s lidima jsme jeli Bělovodskou, vyšoupali jsme se nahoru k tomu Kačacímu a začali jsme se, přespali jsme a začali jsme pod stěnu Romaňáku, ale to bylo prostě podsud sypkej sníh, prostě to bylo, prostě doplácali jsme se ke stěně, prodrali a když jsme to viděli a plus ještě uvažovat o sestupu v takovémhle sněhu, prostě tak jsme říkali, tyhle, dlebem na to. A já jsem pak navrhl, že bychom, nebo on to někde vyzjistil, ale že je v nějaký kondici ta známá cesta v té vedlejší dolině. Tyhle, no to vypadlo. To byla, před pár lety to byla prostě cesta, která neměla několik desítek asi let, možná fakt takovou super podmínku. Mám na jazyku to jméno a teď nevím. Javorová dolina. Javorový dolině to je a byl o tom i film. Titánova pasca. No, tohle to, jo. To je pěkná cesta. To jsme lezli s radarem před 5 lety. No, ty vodio. A já jsem mu to navrhl, jako, že bychom tam mohli přejít, že to je vlastně takhle, jako sice to takhle musíme obět, mě tam serval, že nikam nejde. To prý natekli taky jednou za 10 let, že jo? Nebo jako no a tak jsme to obešli prostě a to bylo super. No. To bylo pecka, jako to bylo fakt v krásné podmínce. Teda. A taky teda Morálovka. Já nevím, já jsem tohle z druhej, to tahal radar, ale... Tak v jednom místě bych řekl, že tam šlo tam. Někde pod takovým tím ledem ze jeskyně se šlo celkem, tam byl takový výběh. Jako tam bylo jedno místo, že to byla bitka docela, ale jako přelezli jsme, to bylo to moc hezký. Jo, to je pecka linka. No jo, ale tak to
blížíme se k závěru, ať nejsme příliš dlouhý, jsi krásně rozpovídal, to je super. Přes počáteční obavy, ale co jiný kontinenty teda? Zatím jsme byli pořád v Evropě, a teda i jako ostrovní Evropě v Británii, ale ty jsi byl i v Jižní Americe taky líst, jo? Teda pardon, jsme byli v těch Yosemitech, byli jsme v Severní Americe, tak to víš, to už jsem... A ještě jsem tam byl jako v pouštích, ale jako taková Plete zeměpis, tak kde jsi ještě byl? Kde jsi ještě byl to? Že ještě v Patagonii jsme neprobrali a ještě co by stálo za zmínku? V Jordánsku jsem byl s Paulínou a s Hanzem a s jeho kamarádkou. V Jordánsku v té Petře, jo? Nebo tam jsme se nedostali, ale v tom kousek od Vadirum, jo. Vadirum, to je taky oblíbený. No. A pak v Utahu jsme byli a v tom, jak se to jmenuje, Red Rocks, myslím. Ne, v Red Rocks právě ne, my jsme byli nahoře. Tyhle, tak teď si radši nebudu typovat, abych nebyl asi nějakou blbost. No ale i v těch pouštích kolem Moabu, tam jsme byli. Aha. A tam je co tam je za shooter? Indian Creek vlastně, a tam okolo v těch údolích. Jo, tohleto. No, tak tam. A tam teda taky jako více délky. To bylo, když to bylo ten samý... Někde tam jsou ty doby nějaký ty kaniony, ne? Nebo co to tam je? Ne? No, takový... třeba na tom Mojžíše, to je, já nevím, kolik to má dílek, prostě už si nepamatuju pořádně, ale to je na celý den, ne? To je... Záleží, jak jsi svižnej, no. No, jasně. Je to dlouhý. No. No, a nejdál takhle jako nějak letadlem, nebo tak jsem byl v té Patagonii, no. A tam jste lezli co v Patagonii? A jestli tohle bychom to mohli uzavřít takhle pěkně Jižní Amerikou? Tam byl... jsme nejdřív s Šatavisem, tuším, že... Já jsem byl nejdřív nějaký Marot, jsem přijel. Byl se Šatavisem z Jizerek? No. Já myslím, že jsi tam byl se Smolem tenkrát. No ten tam byl taky jsme tam byli. No. Šatavis pak dřív odjel, tak jsme pak byli se Smolem. Ještě tam byl Ondro Huserka a další. A tak Šatavisem jsme tam zkoušeli, jak to tam je opačně, Vodyhu. No a ty Vodio, já si teďka nepamatuju už se nepamatuju tu cestu název, ale utíkali jsme ho tamtuť, protože přišla taková ta bouře, co tam pak byl průšvih. No, tam je to ošemetný s tím počasím, není tam. No, a pak se tam čekalo na počasí a pak jsme byli nahoře znova na tom Paso Superior se Smolem a se Smolkem a tam jsme něco lezli vpravo, něco lehčího a pak jsme zkoušeli na, myslím, že Mermos nebo tak nějak se to jmenovalo, krásná linka taková, že jsme ji teda nedolezli, protože jsme byli odvařili jsme se prostě. My jsme totiž, to bylo docela dobrý, to Smolko říkal, měl nějaký ty vitacity nebo co si a jdi do obchodu a nějaký čaj sežení. Tak jsem šel do obchodu, vzal jsem tam nějaký krabicový čaj, hodili jsme to do báglu a šli jsme. A nějak jsme bivakovali, jeden byl nějaký seznamovací, že jsme se šli podívat. A nějak málo jsme spali, pak jsme jako něco, myslím, že vylezli, pak byl asi rest day nebo něco a my jsme furt špatně spali, jako, že jsme spali třeba 3 hodiny, prostě žouvali furt do noci. A byli jsme úplně na kaši a tak jsme to prostě zkusili vylízt, prostě mě už se pak otvíraly oce, já jsem prostě už nedokázal jíst dál, jsem byl rád, že jsem se vůbec jako to včas odhad a že jsem byl schopen prostě slaňovat sám. A jsem měl křeče nějaký a Smol byl taky už toho měl dost, tak jsme jeli dolů a dole, když jsme došli, pak vyprazňovali jsme bordel v kempu, nebo v tom hostlu, tak jsem mu říkal, tyhle, nějaký ten čaj, ten nějaký zelený, nebo co si prostě, co nespíš po něm, jako. Takhle. My jsme to tam chlastali, To jako blbost, jo. No, chybama se člověk učí. No. Tak prosím tě, co nějaký plány do budoucna? Nějaký projekt, pískařská sezóna letos skončila, tak ještě určitě ne, máš něco. Ne. No ještě ne, ale jak možná, když to budeme... Ale končí. Už vlastně se
My to, že jo, možná, že já to tak říkám dopředu, že než to zpracujeme, tak nám to chvíli trvá. Tak nějaký projekty, nebo ještě stihneš letos něco, nějaký projekt máš na písku? Na to doufám, no. Jo? Ještě chci, no, tak záleží, jak počasí dovolí, ale ještě bych rád něco, ale doufám, že se víc ostnu v ráji a příští nějaký roky tam budeme víc jako působit, nebo jezdit zkrátka. A pak to trošku větší četnost do hor zas, no. Jo, takže a zas Patagonie, nebo máš na mysli Alpy, nebo něco, nebo zas Severní Amerika? Jako víc si pomýšlím na ty Alpy, no, jako samozřejmě bych do Patagonie, no, ale takže to je... Zatím nic konkrétního, ale představ spousta. Jo, plány jsou. Tak to je důležitý a ono určitě něco z toho klapne a bude se realizovat. Doufám. Dík moc, držím palce a děkuju, že jsi našel čas na nás. No, vůbec není tak. Díky, ať se daří. Díky.